V mateřské škole na Součkově ulici se ve čtvrtek 14. června loučili s předškoláky. A to soutěžemi s celou školkou. Nejprve všechny děti absolvovaly řadu úkolů, ať již v prostorách školky nebo blízkého gymnázia. Soutěže byly tradičně jak dovednostní, tak i soutěžní. Za každou disciplínu obdrželi zápis do soutěžního listu. Po splnění všech úkolů čekala na děti odměna s překvapením. Odpoledne vyvrcholilo závěrečným vystoupením všech dětí, pásmem říkánek a písniček. Finále pak patřilo předškolákům a jejich poslednímu zvonění a opékáním špekáčků v zahradě školky.
bez mamky, bez tačky, básničky, pohádky, zvané jména Jeníčku. Ta naše školička, i když je malička, voní vždy po sluníčku. Oči otevřít. Bude taková pardista. Už jsem propadla se tam.